V noci ze středy na čtvrtek policisté, strážníci a úředníci městské části Prahy 4 a 10 provedli bezpečnostní akci, při které bylo nasazeno téměř 120 lidí. Hned v úvodu jsme se proto zeptali zástupce velitele opatření, jak zatím akce probíhá. Tak ta akce je celkem velká, je na Praze 4, na Praze 11 a na Praze 10, s tím, že kontrolujeme bazary, ubytovny, skloty, sběrné suroviny a vzhledem tomu, že to je dopravně bezpečnostní akce, tak i s ní probíhá dopravní akce a bude následovat uzávěrka 5. května a potom ještě kontrola odstavného nádraží. Jejich za použití poměrně vysokého počtu policistů, strážníků, cizinecké policie, ale pomůže nám i vrtulník s termovizí. Máme v této době už 4 osoby v celostátním pátrání, nalezli jsme asi 10 ocizených věcí, 2 identifikovatelné nebo 2 osoby pod tlem OPL v dopravě, zákaz řízení a nějaké drobné přestupky a tak pokračujeme dál. Při kontrolách bazarů a zastaváren policisté zajistili několik ocizených věcí a mezi nimi i 3 horská kola v jedné provozovně v pražské části Modřan. V první části se zaměřujeme na sběrné suroviny, kde kontrolujeme zejména krádeže barevných kovů. Dále bazary, kde kontrolujeme, zda nejsou vykupovány kradené věci. Momentálně jsme ve třetí provozovně, jedná se o bazar, kde už máme podezření na 3 kradené ocizená kola jízdní. Následovaly kontroly vytipovaných ubytoven a dokladů osob, zda nejsou v celostátním pátrání. Při jedné kontrole ubytovny jsme byli při zadržení hledané osoby, která se pokusila o útěk, ale po krátkém pronásledování byla policisty zadržena. Ve večerních hodinách došlo k obousměrné uzávěře ulice 5. května a následné kontrole řidičů vozidel a jejich dokladů. Strážníci městské policie při této akci využili vyhledávací systém na kontrolu odcizených vozidel. Strážníci jsou v pracovních týmech společně s policisty České republiky a s pracovníky úřadu městských částí, zejména živnostenského odboru. Za městskou policii se této akce účastní i specializovaná skupina taxi, která se podílí na kontrolách řidičů vozidel taxislužby. A dále strážníci používají různé speciální zařízení, například zařízení na vyhledávání odcizených vozidel, které máme zabudováno ve služebních vozidlech. Výsledky kontroly na pražské magistrále ukázaly, že téměř každý 40. kontrolovaný řidič vozidla byl pod vlivem drog nebo alkoholu. V pozdních nočních hodinách se policisté a strážníci společně přesunuli na odstavné nádraží Praha-Jih, které celé obsadili a za pomocí vrtulníků a termovize pátrali po pachatelích častých krádeží kabelů a elektroinstalace v odstavených vlacích. Takovéto rozsáhlé akce budou pokračovat i v budoucnu.